Tak říkal, kdyby oni tam upravili tu pláž, tak by se s tím dalo lítat tady normálně s kolečkama. Ta pláž je velká, to by se tam vlezlo. S kolečkama se nemusím tam mačkat do lidí. No, tak jasně. Tak běž na koupaliště. Já myslím jako přistát na zem, ne do vody. Jo. Tam bude velká pláž, jak byl jsi tam, neviděl jsi to? Jo no. Tady u rybníka. Byla přistát. A já myslím, že oni to ještě zavezou, že to nějak upravijou a zasejou tam trávu. Možná třeba na jaře, víš, že to udělají. Tak, takže akorát to slunko pěkně